Čau všichni, já jsem Pavel a toto je moje úvodní video a dneska shrneme, co budeme natáčet. Jdem na to. Jelikož já jsem atlet, takže hlavně budeme natáčet běhání, budu natáčet různý běhy, kde budu si zaklusat, budu si to natáčet celý, do toho různý motivační videa. A také budeme různý outdoorový sporty, jako třeba cyklistiku, enduro, budeme jezdit. Na tomto kanále budeme natáčet různé tréninky, vlogy, recenze a všechno, co mě napadne, uvidíte sami. Vrátíme se zpátky k tomu, co jsem zmínil. Jsem atlet a sport je pro mě vášní a smyslem života. Každý den trénu, někdy je to dřina, jindy radost, ale vždycky mě to posouvá dál. A právě tuhle cestu chci sdílet s tebou. Na tomto kanále najdeš vlogy, moje tréninky, recenze a vybavení, všechno, co mě v rámci sportu napadá. A víš, co je na tom vše nejlepší? Že i když mám za sebou už spoustu kilometrů a hodin tréninku, pořád cítím, že jsem na začátku. Každý závod, každý trénink mi ukazuje, že mám kam růst a právě to mě baví nejvíc. Neustálý posun a chuť být lepší než včera. Možná to někdy nevypadá dokonale, ale o tom to je. Sport není jen o medailích nebo výsledcích. Je to o té cestě a tu chci vám sdílet. Budu natáčet nejen své tréninky a závody, ale také zážitky z cyklistiky, jak silniční, tak enduro. Občas se podílím o nějakou recenzi, výbavy nebo tipy, které mi pomáhají posouvat se dál. Pokud tě zajímá opravdová příprava, chceš být u toho, když se boří vlastní hranice, jsi tady na správném místě. Těším se na to, že spolu projdeme tuto cestu a doufám, že tě moje videa budou bavit i třeba motivovat. Díky, že jsi tady, tohle je teprve začátek, tak pojď, jdeme makat.